co jste měli k snídani? Chleba s marmeládou a s máslem. Co si obvykle dáváte v kavárně? Pivo. Kafe. Pivo. Jaká je vaše oblíbená káva? Ta doma, z French Pressu, když si koupím dobrou. Rádi malujete? No, jednou jsem to zkoušel, ale moc slavný to nebylo teda. Malíství se zrovna moc nedostanu, že jo? Přece jenom studuju sochařství, restaurování. Rádi kreslíte? Jo, ale taky to stojí za starou bačku. Co máte za rozdělanou práci? Resty z prvního ročníku, ještě nedodělaný, hnějí mi to v ateliéru. Proč jste začali tvořit? To bych musel hodně vzpomínat, tak nějak mě to chytlo. Nebo proč jsi ty začala tvořit? Protože jsem chodila na výtvarku a když jsem zjistila, jak mi to jde, tak jsem s tím skončila. Jak jste se dozvěděli o festivalu? No, organizuje ho můj bratranec, mě oslovil, viděl nějaké moje věci, tak jsem mu asi zdál příhodný. Na co bych se vás měl zeptat? Jak se máme? Přátelé, jak se máte? Příjemně. Co považujete za váš největší úspěch? Že mě Vojta konečně vymodeluje. A já si nemůžu asi dovolit říct nic jiného, než že můj největší úspěch je tady. Kde se vidíte za 10 let? Někde u nějakého kamene, někde na nějaký stavbě, patrně. Já se naučím vařit a budu mu vařit. Já jsem teďka vařila, no, a tak jsem zubla a pak přišel Vojta a začal mě vařit Vojta. Jaká je vaše nejoblíbenější kavárna? Chodíme rádi do toho, do Dobrý trafiky. A do Biopravenu. On teda ten název je hrozný, ale je to u Vyšehradu. Tam si kupujeme to kafe. Jak jste se poznali? Na kolaudačce bytu. Tak jak jste spolu začali komunikovat? No, on moc nekomunikoval a mě ho bylo líto. To střednutí bylo trochu složitější, no. Spoluhráč mýho táty z kvarteta pronajímal byt. Tak na mě táta řekl, jestli někoho někom nevím. Kamarád se mě zeptal, jestli pro jeho slečnu bych nemohl sehnat byt. A čirou náhodou jeho slečna přijela s kamarádkama od nich z vesnice, vyvezla si tady tohle. A tak jsem tak mě pozval na tu kolaudačku, když jsem jim ten byt jako zařídil takhle strašnou jako přes 4 lidi. A oni tam za mnou totiž chodili a říkali, Vojta s tebou chce hrozně tancovat. A on tam seděl. A očividně nechtěl tancovat. Ale musel jsem. Co byl váš první tanec? Takový ten medvěd. Ona se mnou házala ze strany na stranu, já se nemohl bránit. To chceš poslat do blesku, tohle. Budeme, až budu za 30 let slavný, tak rozhovor s... Pak jsme šli do Dobrý trafiky. A o čem jste konverzovali? Co měla na sobě? Ale? S čím se představíš v rámci kaváre naživo? Budu modelovat portrét Evy. A s kým se ještě představíš v rámci kaváre? S Maruškou Špačkou budeme modelovat ve stejný den, ve stejné kavárně. Kdy a kde to bude? 4. října. Kafe Jericho od 3 hodin. Jo. Chtěli byste pozdravit někoho do televize? Já pozdravit Seba, až se na to budu dívat. Jo, Natálku s Vaškem. A teď bychom potřebovali na závěr nějakou pozvánku. Přijďte na kavárny naživo. Začínají v kafé, no na 3. října. A přijďte na nás, protože jsme nejlepší.